Fight engaged. Tak, ahoj, ahoj. Jdeme se podívat do Elitu zase na chvilku. To je spíš jenom taková jako další část z dnešního hledání materiálu. Možná vidíte, že to vypadá trošku líp. To je tím, že jsem zkusil vytáhnout trošku detaily. Předtím se to dost sekalo. Teď po těch updatech už je to o dost lepší, tak jsem to zase zpátky dal na Ultra. Uvidíme, jak to zvládne Ultra s mým hardwarem. Ještě tak to stáhnu během. Během toho gameplaye. Tak, je tady vysoká gravitace, nebudu moc skákat, nebo vysoká 0,5G. Nebudu tolik moc skákat. Ale, co je důležitý, tak ten settlement, kam jedu, by měl být anarchistický. To znamená, když tam někoho zastřelím, tak nebudu mít bounty. Případně dostanu já bounty za ně, protože tam velmi často to budou nějaký kriminálníci, kteří tam právě operují. Tak uvidíme. Podíváme se tu nám někde z někoho nějakou. Jo, tady ty Brotherhood of... Ti to vlastněj. Uvidíme. Asi mě mít nebudou moc rádi potom. Vypadá to. Ten settlement je opuštěný. To znamená, že já se ho zapnu. Všechno vylutuju. A pak se ho zase vypnu. Tak. Kde takováhle věc bude mít power? Tamhle, bych řekl. 53 FPS. Rád zajímavě. Worker. No, kde to bude mít power? To je taková specifická budova. Je to solesknuté hvězdy. Vidím tu budovu. Jsem fakt slepej nebo ne? Čka, to bude tady někde nějaký terminál. Ještě opatro níž. Já se aktivnu. A najdu si to, protože tohle bych... Já. Energie bude dost. Vidíme co. Okay. Tak jediný co. Tak potom budu mít malý problém s tím, že... Ještě jsem si nevzal ten power regulator, mám ho v tom, v... Jak se tomu říká? V lodi, hele. Aha. 230 metrů tamtím směrem. Což? No tak když už jdu kolem té lodi, tak si vezmu ten power regulator. Jo, tahle, ta tamhle budova úplně mimo. Tak. Takže rovnou si vezmeme ten PR. Tak. Jo, to všechno máme, co chci. No, já to najdu v asetech. Já ani nevím. P, O, P, R, S, T.
To tady není. Op. Jsem slepej, nebo? To není podle abecedy, ale v něm. Tak. No a tady vezmu ten jeden ukradený power regulator, ten mi bude stačit. A. To je úplně jedno, že je ukradený. Tam jsou. Někdo je. Hrotit. Vezmeme si na to pěkně. Ten. SRV. Nehodlám přijít o krk jenom tím, že já nebudu střílet, nejsem takový super střelec, ostrostřelec. Pak tu mám. No, to víš, jsou to piráti. Tady už. Už na ně uvidíme. Jo, bráno to bylo toho. Ještě tamhle máme dva. Target shields offline. Target destroyed. Target shields offline. Target destroyed. Tak. Aha. Čím by to mělo být? Cleaned. Nebo ta cesta tady? Ne. Až tamhle. Nesmíme tady to SRVčko potom hlavně zapomenout, že je moje, že? Tak, podíváme se. Ten je vybitej. Loď. Tak. No, tady je ta přístupová cesta. No, takže to jsou ti. Piráti. Prostě to budou piráti, moc jsem svěřený. Akorát uhnu trošku od té svojí lodi, ať se nestřelím po vlastní lodi. Jo. Yes. Target shield online.
destroyed. Target shields offline. Úkolu. No, za záličku se pak hodí. Ačka, ten, ta budova je už tady. Nebo ne? Jo. No, a nebudu se tady vyhýbat tomu. Tak. Se musím podívat, jestli mám... Jestli jsem je tam zpátky nedal ten power regulator. Tak. Atmosféru. Pak je ten ovládací panel. On bude asi někde uvnitř. Jo. OK. Ne, někde uvnitř bude, ano. Prohřej všechny ty rohy. No. Jo, ale bez elektriky to nezapnu. Takže, musím tu elektriku nejdřív nahodit stejně. Jdeme na to. Já se opak vypnu zase zpátky, jo, ale to je jenom... Hej jo, ale já nemám trojku. Haha. Budu muset najít nějakýho. OK. Mně nedošlo, že já nemám... Žádný... Nic s trojkou. Kde bych vzal trojku? Tak, tady je terminál. Určitě se tady někoho najdeme. Tak. Staff list. Všichni jsou mrtví, Dave. OK. Já zkusím zpátky dojet k tému habitátu tam. Doufám, že někoho naskenujeme, no. Tenhle se válí, ten má nulu. Chtělo by to, chtělo by to.
trošku to tady prozkoumáme nejdřív teda. Okay. Jsem nečekal, že začnu střešel. Why not? Co dělá legraci? Je voda. Ale... Přemýšlím, že někdo s trojkou by teoreticky stejně měl být u té elektrárny, že jo. Ale ono to asi jedno, má to vždycky takhle. Vezmu tím SRVčkem, tím se dobiju. Nebudeme to hrotit. To byla jedna budova. Když někoho najdu, tak to zapnu, že jo? Tam tady jde o to, že já potřebuju odsud stáhnout data, že jo? Takže proto potřebuju zapnout ten. A i bríče nemám. Jo, tady hoří kuchyně. Memory chip, jo. Těch je dostatek. Jsou strašně pěkný ty settlementy, jak je tak kulatý. Se mi líbí. Postupně projedem ty budovy a věřím, že jednou najdu to, co hledám. Tohle vypadá na tu výzkumnou budovu. Come on! Jsem sem les s tím SRVčkem. Foukání té atmosféry děsí, že? Přemýšlím, jestli je to v motory nebo ne, nějaký lodi? Tohle je to turistický centrum. Tak, tady je další z těch. Something. No bounty detected.
Ale máme dvojku. Ale tady je další někdo. Taky dvojka. Taky dvojka. No, ale potřeba dvojku a trojku. Jedno. Ten je takový jako malý. Pokračování na vás. Postupně si to vezmu tím vozítkem. Výhoda je, že vždycky, když vezmu toho vozítka, tak jsem vyresel ten inventář, nebo výhoda. Tady jsem právě byl? Ne, tady jsem už byl. Ale nebyl jsem tady. Jenčí to, jenomže jsem pak ještě polezu znova, protože budu protahovat data všechno. Až si to zapnu. Což je zdržující trošku, ale... Ano. Není to... Není to dokonalé. Ale je to nějaký postup aspoň. Dálkový, ať je to pořádně vidět, to vozítko. Dálky. Tak. A co tu ten? Jedničkové. Se těším do těch research center. A tady není, tady žádný research, že jo? Protože tady je... turistický ten, takže tady nenajdu research. Já jsem do kvůli datům. Teď jsem vlastně se prakticky prošel všechno důležitý. Vybrakováno, vykradeno. No a výzbudov tu není, ne? Hmm.
Díká zpátky ještě do toho power centra. S tím, že bych... Trojku to chce, no. Nečekám, že to nikdo neválí. No. A má trojku. Se na to vykašlu, vlastně jsem tady byl celou dobu. Já jsem nedal. Jo, no. Je tam. Mhm. Já si to chcem tak jako cvičně zapnout, a pak je se vypne. To zapnutí trvá méně než to vypnutí. Co tak jako je náhodně na zdi někde. Tak, každopádně... Ožilo to tady. A já jdu zpátky se podívat na ta data všechno. Takže ještě jednou zpátky, pojedu zpátky to, tam, kde jsem byl. Pak se samozřejmě... Samozřejmě potom to nesmím zapomenout vzít ten regulátor zpátky. Nedám, ten je můj. Jsem ukradený, ale můj. Kde byla ta cesta? Tady, ne? Jo. Tak. Tak, stoupíme. Jdem se podívat ještě jedno kolo. Jsem to neudělal úplně efektivně. Thank you.
Ty alarmy všude. Jedu. Co mi říká? To je moc štěstí. S kými daty mít nebudu. Opěrném polos. Kvůli něm sem jedu. Tak. To je jak zalomený ten... Zajímavý. Šup. Tak. Pojedeme. Tak. Jakože 46 je dobrý, ale zkusíme. Graphics. Jak to mám nastavený, jo, takhle. Takže určitě budu moct něco stáhnout, jo, nějaký věci. Terrain quality určitě nechám takhle. Volumetric. Co je v 3D, to je pro Oculus, ne, pro ty. Super sampling 1, band occlusion určitě stačí třeba medium. Anti-aliasing už jsem nastavil na to nižší, bloom stačí medium. Shadow quality stačí taky medium. Texture quality high určitě, protože to by vypadalo hrozně. A terrain quality stejně jako, jo, to nebude poznat dokud se. OK. Zkusíme. 41, jo? No. 66, no to je hezčí, ne? Tak. Teď je to zpátky na tom. Vypneme tady tu atmosféru. Podívat na data. Kde to bylo? To dato. Někde to tu je. A tam. Tak co tu mám? Čekal jsem. Větší nášup, ale. Ale což? Habitat. Tak.
to úplně to, co jsem hledal. At least it's something. Next one. Taky není úplně to, co jsem hledal. Aspoň něco pro ten settlement udělám tady. Uhasím ty požáry, mám dobrý pocit. Tak. Tak. Opinion polls, yes. To jsou ta důležitá data, kvůli kterým jsem tady. Šup. Tak, zpátky do vozítka. Pro svůj power. Tyjo, jeď rovně. Ještě něco je, co jsem zapomněl. Jo, jsem ještě nevzal ty zadky. Přece. Asi vězděl hůř, než jsem chtěl. Prostě ten SRVčko vzadu má... To je ty dva panely přece. Tak, já jsou vysoko a daleko. Akorát jsem mezi tím mohl dát vypnout tu elektrárnu, no ale... Strašně dlouho trvá, jako ten progress bar, jako nevím, asi 5 minut nebo kolik. No, hezky se to osvítil, teď ho zase vypnu. Jsem to neudělal úplně efektivně, ale hej, no. Taky zajímavý další věci. No, ale mám asi dvoje, nebo kolik jsem jich stáhnul, těch opinion polls. Takže dobrý za mě. Půlce zhruba, no. Tak se ještě využijeme, dobijeme. Žádný data nejsou, občas tady bývají tady na tom sloupku. No.
Jo. To je hustý stejně, že z takovýhle jede celý settlement z toho jednoho článku. 60 vteřin, když je tohle 160 vteřin, tak nějak cca 2 minuty a něco, no. Myslím si, že stát bezpečný stát vedle toho vyprazňujícího se generátoru, ale hej. Učím se zpátky svůj ten. No, můžu vesele zpět. Což je, podíváme se na té planetě, není něco zajímavý, když už jsem tady. Furt jsem tam zapomněl něco, jo. Tyjo. Mě neříkej. No jo, nekecá, zapomněl. Tak. Takže už dobrý, jo? Spokojenost. A vidíš, dále. Já se tady vydrápu k té lodi. Or not. Hm? Jsem chtěl vždycky zkusit. Zapnout si svůj settlement a pak ho zase vypnout, jen tak jako na chviličku. Takže další věc čeknutá jako vyzkoušená. Tak. Nevím, jak to svítí. Tady ty věci. Každopádně hustý. Distress beacon, jo? Co to může být? Jdem to zkusit. Každopádně to, co jsem chtěl, tak jsem si splnil hezky. Jdeme se vrátit zpátky. Více 650 km, tak snad to není ve vzduchu. Zdravě se to bude. To jsem ještě neviděl, tohle z tu věc. Co tady je?
Ale co? To je nějaká krešlá loď. Piráti, kteří se to snaží ukrást. Takže rovnou vezmu SRVčko. Nebudu předpokládat, že jsou nějaký kamarádi v téhle hře vůbec. Irvine, dopaseš Irvine. No to víš. Tak, jdeme na to. Go. Bye. Target shield offline. Target destroyed. Target shield offline. Target shield. Co tu máme? S nějaký matroš bych to nazval. OK. To vypadá na Riguše pilota, nevypadá. To lodí. Eagle. Ne, to není panel. Ale panele. Jestli se super ten distress beacon, ale jako... Čekal jsem jako, že budu mi to zachraňovat. Nějak jako, že nic, nebo... No, trošku odfláklý ta textura tady. Nebo jako, co mám dělat. Nikdo není. Okay. Ale aspoň něco. A furt nevím, koho zachraňovat, jestli vůbec někoho. Jo. Další dva power regulátory.
Ale to asepty budou možná vybitý. Co tahle planeta ještě nabídne? Nebo měsíc. Tak. To byl distress beacon. Mining complex. Se hrozně líbilo. Kdybych našel zase takovou tu věc s tou, tam je taková specifická věc s bednou. A jsou to tři velký kontejnery a ty jsou plný různýho lootu. Takže nevím, jak to najít. Ještě zkusím tohle, třeba se poštěstí. Stejná metoda jako předtím, vylítnu do výšky. Když poletíme modrým, tak to letí nejrychlejš. Tak. Se začal trošku brzy s tím přípravami na přistání. A je to kosinus, takže tak 700, 800 ku 200, 600 ku 170. Tak. No, ne, to není kosinus, to je sinus. Protože jsme ve vejška, že vejška je sinus. Kosinus je vzdálenost. Teda vzdálenost, jako od pozemní vzdálenost. No a ta přepona je právě ta, těch 120 km, výška je 50, no, takže pod jakým úhlem klesat, abychom klesali ideálně. Tak. Ať jsou to tři bedny. Tak zatím tam nic nevidíme. Render! Ale něco tam je. Yes, bedny. To jsou ty bedny, o kterých jsem mluvil. No, jsem s tím krásně plácnu. Trošku jsem nadhodnotil rychlost klesání. To se tak stává, no. Warning.
ještě jsem několikrát přilítnul nějaký kriminálové, takže proto mám tvoje sárvička. To je úplně jasný. Ale nevím, co tím získám, jakože, když to takhle dobře. Jsem doteď úplně nezjistil. Jenom vím, že vypadnu ven, ale... Další bedínka. Jako... Byla tahle. Ještě něco? Dvě jsou, ne? Jo. Tady ještě brn, ale já nemám tu, takže... Kdyby mě něco zajímalo, by mě co s tutím. Jako... No. Jedno. Jsi to poměl, nebo co? Já jsem ve všech těch bednách, ne? Co? Jsem nějaký zmatený. No jo. Ten se mi moc nepovedl najít, ale dobře, tak. To, ale jinak už teda všechno, ne? Co říká tady SRV? Ještě na zemi je tady nějaký. OK. Šikriste. Na zemi tu nic není. A v tom druhém. Taky nic není. Na střeškách. Tady nic není, tady nic není. Jo, teď je tady tahle bedna. Tu nemám odevřít přece. Dobrý. Jo. Hurá do toho proto. Ah. Tak jo. Vidím to na návrh na stanici. Všechno. Jo, takže už jenom dojedeme domů. Já tomu říkám domů, ale myslím jako do toho kouzu, do té původní stanice, odkud začínám teďkon. Oh
vidíme, kam nás to zavede příště. Malá loď. To jsou právě ti, co by to tam šli vykrást. Dobrý. Tak, Eddy. Son Orbital. Tak. Frameshift drive charging. Tím, kolik máme v těch opinion polls ABCDFGHIKOLOMNO jen 5 jich mám a potřebuji 20 teďka potom update, no chvilku to potrvá, ale dostaneme se tam. No, jsem měl něčo víc než 10, čeho? Chemical inventory, ok. Biochemical agent, vůbec nevím, co, k čemu tyhle věci jsou, ale asi na... Spíš jako na prodej bych řekl, že co s tím, že? I když nevím, no. Čekaj, kolik mám těch power regulátorů, tak ABCDFGHIKOLOMNOOP... Power regulator 5 a 4, to je 9, no. To je pěkný, push, 17 pushe mám, hustý. Tak, aerogen, epinefrine. A to jsou takový ty věci, jasně na použití. A já nemám ten... Carbon something. Californium, kar. Nemám, no. Teda ani nevím, jaký to je. To pak provím, co to znamená, ta data vlastně ani nevím, že jo. Nejlepší přistání mýho života, jako znova. Landing sequence completed. Ground crew have been dispatched.
Máme něco na prodej. O, něco je na prodej, to je pěkný. Nějaký... by nebyly... O! Něco máme. Pěkný. Teďkom ty opravy, co jsem teďkom prodal při tom přistání. O, to nebylo tak hrozný asi. Tak. No, jdem se podívat k tomu... jak se tomu říká... barmanovi. A tak. Tak teď já jsem spíš interested, proč mi kleslo FPS tak hrozně dolů. Aha. Ještě zkusíme jinou věc. Jak jsem to měl nastavený předtím, prostě to docela fungovalo. Quality jsem dal medium. Ale dal jsem tohle ten filtering, shadow quality jsem dal úplně low. Anti-aliasing jsem dal nějaký ten defaultní, ambient occlusion tohle, FX quality, depth of field jsem dal medium. Jo, to se to nějak jako... Tak, tady jsem vůbec nic neřešil, asi nic jiného, jenom takhle jsem to nechal. No. Tak, resetujeme. Jo. Asi budu spíš dokonalou kvalitu preferovat. Zmlkni furt. Tu plynulost, to je asi lepší, že jo? Tak. No, co tu mám? Pěkný, pěkný. Tak, jen tak jako teoreticky, kdybych všechno přidal. 18 mega, no. Bych předal všechny asety. Jo, ale to nechci prodávat, jo, jenom jako kdyby náhodou. Jo. Jak to stojí, tady ty jsou... Personal computer stojí 15 000, ok. Power regulator stojí, ok. Jo, to jsou všechno ty ukradený. Kalifornia, každý 100 000 stojí, jo. A já zatím vůbec netuším, jestli k něčemu jsou, jo, takže... To je takový. Jo. Deep Mantle Sampo, 21 jich máme. Já jenom koukám, co tu máme za... Tam jsem teď byl, ale kdybych chtěl teď, co třeba, já tady mám všechno akorát. No, jsem v tom tak, tam potřebuji nejvíc věcí, že když bych chtěl upgradeovat ty věci. No. Tak, tam se podívat, jestli se mi povedlo nasbírat nějaký. You after a weapon or an upgrade? If I don't have it, none of these guns will let you down. Ajajaja. Tak. No, jeden power regulator. Data mám pořád jenom 3. Grafenu mám 12, co tak já jsem teď moc ne. Ne to, neprolízal ty. No, tohle to budu moc za chviličku upgradeovat. To brokárna se fakt hodí, že jo. Ale spíš než to, tak bych si chtěl odevřít toho nějaký ty inženýry, abych si mohl ty zbraně vylepšit jako tím inženýringem, no. Tak, tady mě to chybí. No, tady mám všechno. Dobrý. Pokojnost. OK, teda, rozlišení těch displejů je opravdu epic. Tak. Fajn, tak zase někdy.